Dobrý den, jmenuji se Nela Votápková a dneska si ukážeme, jak můžete využít smart výukový software online, Smart Learning Suite online. Jedná se o podporu, kdy učitel může přípravu pro žáky nahrát do takzvané virtuální třídy a žáci se připojí do této virtuální třídy a každý může na svém zařízení vypracovat daný úkol. Na stránkách Smart Learning Suite se přihlásíme, a to buď pomocí už vytvořeného účtu, anebo se můžeme ten účet teprve vytvořit. Dá se to propojit, jak vidíte, s účtem Microsoft účtem, anebo s účtem na Google. Toto přihlášení, které uděláte přes váš e-mail, je potom úplně shodné jako přihlášení do Smart Notebooku a do přednastavených aktivit labu, i do respondu, tedy do hlasování, i do aktivit, které jsou připraveny ve Smart Notebooku. Učitel vytvoří aktivitu a tu potom bude muset nahrát vlastně do té virtuální třídy. K tomu stačí jeden e-mail, to už jsme si říkali. Také upozorníme na to, že se jedná pouze o online podporu a že pro plné využití softwaru Smart Notebook doporučujeme mít samozřejmě plnou licenci právě Smart výukového softwaru. Učitel tedy na stránkách suitsmarttech.com se přihlásí a nahraje svoji přípravu. Tady vidíme náhled na prázdnou plochu. Příprava se přetáhne pouze přetažením z vašeho počítače a načte se. V pravém dolním rohu vidíme, že probíhá nahrávání materiálu pro žáky. Jakmile je příprava pro žáky nahraná, objeví se na vaší nástěnce. A teď už přichází část pro žáky, kteří se taktéž přihlásí ze stránek suitsmarttech.com a zadají class ID, tedy unikátní osmimístný kód, který je přidělen každému učiteli. Tento kód je neměnný a je do všech aktivit shodný, tedy jak do smart výukového softwaru online, tak do smart notebooku, ve kterém můžete využívat právě třeba hlasování pomocí Response 2 nebo Lesson Activity Builder, tedy labů. Takže žáci zadají stránky suit.smarttech.com, vyplní devítimístné číslo, pardon, osmimístné číslo, dají nějaké svoje jméno nebo přezdívku a přihlásí se. Čekají, než aktivitu učitel spustí přes tlačítko Start. Ve chvíli, kdy učitel spustí aktivitu, žákům se zobrazí možnost samostatného spuštění. Tady vidíme, že se jedná o aktivitu seřazení. A zde už náhled na aktivitu v SVS Online, kdy žáci mají seřadit dny v týdnu podle abecedy po zpátku a mají na to časový limit 1 minuty. Tato aktivita žákům také rovnou ukazuje, jestli odpovídají správně nebo ne. Všimněte si tedy zelených fajfek. Ve chvíli, kdy je aktivita dokončená, učitel může aktivitu také zastavit, nebo pokud je dokončena žáky, mohou ji opakovat tedy přes tlačítko Reset. Doufám, že se vám bude nové využití líbit a kdo bude mít zájem, navštíví tedy stránky suite.smarttech.com, zaregistruje se a může využívat toto online prostředí pro svoji výuku. Přeji hezký den a někdy zase naslyšenou.